Takže znova mám začít, jo? Ne, můžeš, co chceš. Ale co my ti přejeme, aby si hodně ještě užila aspoň 10x tolik narozenin ve zdraví a úsměvu, jaký máš doteďka. Tak, tady je Tomáš, ten taky něco vykoktá. Taky jinej pusu, jsi oholenej. Tak, tamhle ta banána mokrý. A tadyhle tohle to jsme ti všechno připravili, zapálíme ti to, jo? Nebo kdo bude zapalovat? Veruna. Ta je takovej, ta ráda zapaluje. Vykej! To jsi mi to předčasně to. No, víš co, mám zapalovat obě, jo? Já si půjčím tu prostřední, jo? Ne. No ale to málem jsem jich tam napíchala 10. A pak mi to věděla jsem, že 9 mi jich vyjde takhle a jedna do prostředka. Si říkám, kluci, já mám v ruce 10 svíček. Jej, to má, víš, to budeš mít ten. A teďka se ještě bude zpívat. Happy birthday to you. A já to holky. Neumím nás tam falešně, tak zpívejte sami. To taky zpívám falešně. Veruno, začni. Tak to, Veruno. Ne, a to ty svíčky. Já nenávidím, já jsem tam vůbec ty co já měla za práci s těma svíčkama, to nikdo neví. Hele, tady jsem to zase, tím jsem to potla. No teda holky na svíčky. Hele, chci si tam dát do prostředka, ono mi to pálí. Tak máme jí znova dát ten dom do ruky. Konečně to hoří, jo? Takže, hele, přeber to do toho, přeber si to, přeber si to, přeber si to. A někam si to ulož. Máš víno. Jo, děkuju. Aby si byla zdravá, vitamíny měla celý rok. Tadyhle máš, děkuju. Aby si lidem nemusela nabízet hřibečky, tak aby si mohla nabídnout bombony. Jo. Tadyhle máš na příští rok už kalendář, aby si věděla, jestli máš jít do školy nebo nemáš. Jo. Tadyhle máš jednoho lišáka, jak běží k severu. Jo. My jsme ti to napsali s věnováním, tu máš, no. Teďka 9 hřibečků, těch je jasných, tohle je jasný, tohle je, to je jasný, no aby jsme měli co v čaji, jo. Takhle, aby si měla stolici špatnou. Děkuju. Jo. To je hezký. A víš, co to je za škatulku, Verdy? To je škatulka, do které se dají píchat takhle. Prstínky, víš, takže tam můžeš... Co dělat, aby jsem to našel? Víš, to máš rok najít do hodiny, kde jsou, co ty si je vybrala. A má to dost dírek. A když jsi říkala, že nemáš zuby. Já, ne. To bude muset udělat menší, ne? No, ukaž mi ty hodinky, no. To jde. Totiž takhle, a ne to hele. Je krásné očko. To je kus sardinky, že jo? Je. Beruji, ne? Jo. Tak on tomu táta udělá o dírku víc. Ne, já si beru na tuto poslední dírku. Tak to máš taky hezky. A to pouzila babička, víš? Ne. Ona má prýma nápady, ta babička. Hezký. Jo, večera. Dá, tady máš ty. A vidíš, dole spíru. Jak jo. Je tam becherovka? Je tak, Varunko, ona je ve špajzu. Já budem skočit. Jo, ty zase budeš prohlížet celý špajz, co tam je ještě, jo. To nej... Najednou ti vletí do pokoje Aleta a říká. Babičko, ke mně letí do okna UFO. Letěla helikoptéra okolo a k němu letělo UFO. Ke mně letí do okna UFO. No to je špatný. Tak já jí musím jít nahoru odevřít. Hele, a tohle jí můžu nalej. Merunku, to je taky sladký. To jí nevolí svátečko. Je to špatně voní. Hele, Veruna zase jde honem podívat, kde jsou jiné sklepy, aby... Počkej, a potom až já, až to bude dát. No já to mám na to vidět. Já myslím, že zase jí škledičky. Už se na tebe chtěla.
sní si taky ťukni, tak. Ať jes. Napni se. Jsou nějaký dobrý svíčky. Chutná, jo. Teď na to přišla, jak na to, až na konec. Pavoučička, na konci je pavouček. A ten běhá kolem toho. No tak teď nás musí vzít, když sedíme takhle rozcuchaný, rozházený. Zdarat Simoně, tak už to včera šlo. Už tam nebyli lidi. Tak to šlo rychle, že než jsem si vyplnil ten formulář, tak mi asi tři lidi předběhli. Ještě. No. Pojď, tam byli všeho všude asi dva lidi. Ještě. Skály nebo... To je hezký taky, to je hezký záběr. A tohle je pěkný v tom mraku.